Dobrý den, vítám vás u sledování zpráv regionu. V novém vydání mimo jiné uvidíte. Město Česká Třebová a Správa železniční dopravní cesty stále jednají o problematice protihlukových opatření. Park u kostela v Ústí nad Orlicí přednedávnem bodoval v soutěži stavba roku Pardubického kraje. Nyní je přihlášen do další soutěže. Domov pro seniory Česká Třebová přivítal hosty. Došlo i na mezigenerační setkání. Město Česká Třebová průběžně jedná se správou železniční dopravní cesty o problematice protihlukových opatření, která by měla být vybudována v souvislosti s modernizací železničního koridoru. Ještě do konce roku se touto záležitostí mají zabývat jak radní, tak zastupitelé. V červnu byla v České Třebové prezentována revize původní hlukové studie, která určila, že v návaznosti na plánovanou obnovu železniční trati na území města se budou odhlučňovací opatření budovat pouze tam, kde hluk překročí hranici 64 decibelů. Na veřejném projednání se ukázalo, že nové skutečnosti některým vyhovují, jiným nikoli. Vedení radnice proto průběžně jedná s investorem stavby, tedy správou železniční dopravní cesty. My jsme se SŽDC se dohodli na tom, že oni do konce října projednají, protože oni jako investor jediní to mohou udělat s hygienou, zda by bylo možné v ulicích Slovanská a Tykačova nahradit protihlukové stěny individuálními opatřeními. Pokud by takový postup nebyl schválen, připravuje město náhradní řešení, o jehož osudu rozhodnou zastupitelé. O IKTV se od SŽDC podařilo získat vizualizace navržených stěn v ulicích Slovanská a Tykačova. Je však třeba dodat, že se jedná o pracovní verzi. Územní řízení řeší pouze umístění stěn. Jejich vzhled a použité materiály budou specifikovány až v navazujícím stupni, tedy v dokumentaci pro stavební povolení. Finální podoba a další podrobnosti by měly být připraveny v součinnosti s městským architektem. Radnice se s investorem stavby pokouší vyřešit i případy, kdy lidé nejprve odmítali vysoké bariéry, ale po změně metodiky a faktu, že v blízkosti jejich bydliště nakonec žádné protihlukové opatření nebude, by nějaké přece jen požadovali. Jsme projednali se SŽDC i tu možnost, že v rámci územního řízení se umístí tam, kde lidé zas naopak chtěli ty stěny zpátky. Poté, co novou protihlukovou studii zmizely, že by se umístily alespoň pevné rozebíratelné ploty z důvodu bezpečnostních, které by částečně zabránily tomu hluku. Podle místostarosty města Dalibora Zeleného se o takovém východisku uvažuje v úseku vily od bočka Parník. V souvislosti s již zmiňovanou ulicí, která získala jméno podle zakladatele Českotřebovského městského muzea, byl přislíben vznik dalších dokumentů. Zpracována byla studie oslunění v lokalitě ulice Tykačova, která prokázala, že navržené protihlukové stěny nemají za následek zhoršení světelných poměrů v dotčené lokalitě. Přestože se investor stavby snaží shromáždit veškerou dokumentaci pro územní řízení, aby mohl v roce 2023 začít stavět, mohou ještě v průběhu realizace projektu nastat určité úpravy. Oni postaví jenom přípravu pro ty protihlukové stěny, poté bude provedeno znovu přeměření, znovu bude zainteresována hygiena na to a pokud se ukáže, že někde se ty podmínky natolik zlepšily, že ty stěny nejsou potřeba, tak tam nebudou. Ucelené podklady pro další postup má město získat v dalších týdnech. Aby se jimi do konce roku mohli zabývat jak radní, tak zastupitelé. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIKTV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V roce 2018 byl v Ústí nad Orlicí po revitalizaci otevřený park u kostela na Nebevzetí Panny Marie. Nikdo v tu dobu však netušil, kolik ocenění tento kousek přírody v centru města získá. Ústí nad Orlicí se zúčastnilo letošního ročníku soutěže stavba roku Pardubického kraje s revitalizovaným parkem u kostela. Získal ocenění poroty, kterou zaujal nejen svým vzhledem a funkčností. Je potřeba i zdůraznit, že porota ve svém výroku ocenila i vzornou spolupráci města a děkanství na tomto projektu, na té vlastní realizaci. Takže ten park nám dělá radost i rok poté, co byl vlastně otevřen. Poprvé byly všechny projekty hodnoceny dohromady a ne podle jednotlivých kategorií. Ocenění poroty bylo jedno z osmi, vedle toho byly uděleny čtyři hlavní ceny. Je potřeba zdůraznit, že celkem bylo přihlášeno 26 staveb. Součástí soutěže bylo také ocenění veřejnosti, kde získal třetí největší počet hlasů. Já to považuji za úspěch, že náš park obstál, že porota po té odborné stránce ocenila tu investici, kterou město Ústí nad Orlicí realizovalo. Mám samozřejmě z toho upřímnou radost. Toto místo v těsném sousedství kostela na Nebevzetí Panny Marie je také přihlášeno do soutěže Park roku, kterou pořádá profesní sdružení
Svaz zakládání a údržby zeleně. Na internetové stránce pro něj můžete do 5. listopadu hlasovat a pomoci mu tak získat cenu veřejnosti. V rámci celonárodního týdne sociálních služeb se dveře domova důchodců v České Třebové otevřely komukoli, kdo se chtěl seznámit s fungováním tohoto zařízení. Po celý den probíhaly aktivity, které návštěvníci absolvovali spolu se seniory. V ranních hodinách se akce, kterou hostil domov pro seniory se sídlem v Bezděkově, zúčastnily děti z českotřebovských mateřských a základních škol. V rámci toho dopoledního bloku jsme chtěli uspořádat takové mezigenerační setkání, ukázat malým dětem, jak vypadá život seniorů tady v našem zařízení. Nejen malí návštěvníci, ale i široká veřejnost mohla během dne otevřených dveří nahlédnout například do kaple, jídelny a dalších prostor. V rámci těch jednotlivých místností jsme připravili také aktivity, které prezentovali naši seniori, takže zejména to využili ráno právě malé děti ze škol a školek, které si se seniory zacvičili. Co děti nejvíce zaujalo, to nám některé z nich prozradili na kameru. Potkal jsem se s babičkama a s dědečkama a viděla jsem, jak se potkali, jak cvičili teda s gumou. Vyzkoušela jsem si vozíček hulky Blejle. Výdelně jsme potkali to některé babičky a dědečky asi a pak jsme tam ochutnali cukroví. O dalších připravených činnostech pohovořila jedna z klientek domova. Mohli si tady hrát, házet na ten terč, tamhle jsou kuželky, jo, dávat obrátky, to už bylo za skoro dost pro starší. Pokud někomu z návštěvníků náhodou vyhládlo nebo vyprahlo, bylo k dispozici občerstvení. To stejně jako celou akci připravil personál domova. Já bych závěrem chtěla moc poděkovat všem svým spolupracovníkům, kteří se podíleli na organizaci Dne otevřených dveří, takže opravdu na závěr velké díky všem. Na konci prohlídky se příchozí mohli písemně podělit o své zážitky a dojmy. První měsíc povinné školní docházky v tomto školním roce završilo gymnázium v České Třebové projektovými dny, které jsou známé pod názvem Škola trochu jinak. Na žáky českotřebovského gymnázia čekaly 2 dny plné přednášek a exkurzí. Pro ty nejmladší byla připravena hodina plná fyzikálních pokusů. Naplnění zadaných úkolů dohlíželi starší žáci, kteří jejich výsledky hodnotili. Pro čtvrťáky byla připravena přednáška o účincích alkoholu na lidský organismus. Do prostor tělocvičny dorazili zástupci z městské policie, kteří dětem prozradili, co mají za úkoly. Popsali jim, jak se starají o bezpečnost ve městě, o dopravu, o parkování a například i o odchyt toulavých psů. Nechyběly samozřejmě ani bloky zaměřené na šikanu, kyberšikanu, sebeobranu či jazykový workshop. O pohyb se postarala vybíjená nebo jumping. V rámci exkurzí se dostali do vodárny, ekocentra a mimo jiné také na radnici. Od 2. říjnového dne letošního roku si v orlicko-ústecké malé scéně můžete prohlédnout další z výstav fotoklubu Oko. Více než 10 jeho členů si pro veřejnost připravila expozici na téma Světlo a stín. Snímky autorů sdružených pod hlavičkou fotoklubu Oko Ústí nad Orlicí obsadily galerii Malé scény. K vidění je 55 fotografií. Výzvu v podobě letošního tématu, jímž jsou protiklady, souhry a další variace světla a stínu, přijalo 11 autorů. Tedy Jiří Kočí, Jiří Voleský, Miloš Paukrt, Jiří Fikejs starší a Jiří Fikejs mladší, Martin Sýkora, Libuše Schindlerová, Bohuše Hácová, Jana Kuklišová, Hana Grimová a Eva Kovářová. U některých vystavujících fotografů se jedná o práce za poslední rok. U jiných se ve výběru objevily i výtvory z minulosti. Tuto expozici si můžete prohlédnout do 31. října. Další výstava bude v Malé scéně od 4. listopadu věnována dílům Pavla Kroše, rovněž člena fotoklubu Oko. V mezipatře zrekonstruované Langerovy vily v Lanškrouně se nachází dřevěné loutky. Na výrobě těchto ozdob se podíleli 2 místní řezbáři. Dřevěné loutky nejsou jediná umělecká díla, která se v novém multifunkčním centru nachází. S tím, že se jedná právě o místo, kam lidi chodí za kulturou, to prostředí by mělo být krásné, tak se zvažovalo několik uměleckých děl a tyto 2 niky za námi na schodech byly původně prázdné. Město Lanškroun se rozhodlo do procesu zkrášlení schodiště v Langerově vile zapojit místní řezbáře. Po úvahách, jak prostor ozdobit, padla volba na loutky 2 klaunů. Lidi se sem chodí pobavit a že by to bylo jako vhodné a i
nějak, aby to přineslo radost. Prakticky to jsou klauni, který jako vystupují v cirkusech nebo takových nějakých těch variete. Obě jsou vyřezávané z lipového dřeva a barvené olejovými barvami. Zajímavostí je, že jsou pohyblivé. Mají v sobě dřevěnou mechaniku s ocelovými táhly, kvůli tomu, aby to nějakou dobu vydrželo, protože předpokládáme, že lidé to tady budou zkoušet. Každá z nich má jiný pohyb. Ti, kterou lidé uvidí jako první, tak ta má v ruce klobouk a tím pohybem, který má, je vítání, vlastně vítá veškeré návštěvníky. A druhá, která balancuje na jednokolce, tak ta zas otvírá ústa, ta zas zdraví jiným způsobem. Oba řezbáři pracovali na loutkách přibližně 3 měsíce. A jdeme ke sportu. Hokejbalistům Lokomotivy Česká Třebová pokračovala druholigová sezóna střetnutím s týmem HBC Autosklo HAK Pardubice B. Ve vzájemném duelu těchto dvou soupeřů padly 3 branky, zůstaly ale body ve městě s Kohoutem ve znaku nebo putovaly do města Perníku. Ve druhé třetině zápasu mezi českotřebovskou Lokomotivou v bílém a rezervou pardubického Autoskla v modrém vedli na hřišti v Benátkách domácí 1-0. Jejich druhý střelecký zápis přišel po skrumáži, ve které se nejlépe zorientoval Lukáš Kříž. Samozřejmě tým, který dá první gól, se uklidní, když se dá druhý, tak už je to takový větší komfort a samozřejmě pro tým to bylo, obzvlášť náš hodně mladý tým, to byla prostě velká podpora. No. Nám víceméně dneska celou hrací dobu se v podstatě nedařilo. Víceméně jsme měli i trošku smůlu, že balonky se k nám neodrážely, soupeř byl všude dřív. Prostě celkově smolný zápas pro nás. I přes některé nebezpečně vyhlížející situace před oběma brankami se na další gól muselo čekat až do závěrečné části utkání. Ve třetí třetině úspěšně završil akci Němce a Škeříka Ondřej Laštovica. Hráči Lokomotivy následně měli ještě několik šancí svůj náskok navýšit, ale skórovat už se jim nepodařilo. Jednu z příležitostí neproměnil ani Petr Kvasnička, za což se od spoluhráčů pochvaly nedočkal. Samozřejmě už jsem si to vyslech, hlavně od těch starších hráčů, ale měl jsem něco namyšleného, provedl jsem to, nebylo to, nepadlo to tam. Přijde, bude to určitě příště, lepší. Brankáře nechali vyniknout i hosté, konkrétně Stanislav Korel. My opravdu máme problém v té koncovce, že na asfaltu nedokážeme víceméně dát gól, takže když soupeř dá 3 góly, tak logicky vyhraje. A přesně to se stalo Lokomotivě Česká Třebová, která HBC Autosklo HAK Pardubice B přehrála výsledkem 3-0. Kuželkářská interliga nabídla prestižní souboj mezi celky TJ Lokomotiva Česká Třebová a ŠK Železiárne Podbrezová. Jednalo se o duel mezi loňskými nejlepšími celky české a slovenské části soutěže. Souboj mezi českým mistrem interligy 2018-2019 a jejím loňským celkovým vítězem byl v Kuželně v Kozlovské ulici zahájen minutou ticha na počest Karla Gotta a následně hymnami České a Slovenské republiky. Domácí Česká Třebová nastoupila v černomodře pruhovaných dresech. Hosté z Podbrezové hráli v červeném. Duel měl nabídnout odpovědi na 2 otázky. Jak dopadne zápas mezi před 5. kolem vedoucími týmy probíhající sezóny a komu bude lépe svědčit nově opravená palubovka, na kterou přispěl Pardubický kraj? Nejlépe se dařilo hostujícímu Jovanovi Čaličovi, který schodil 622 kuželky. Tímto výkonem dopomohl Podbrezové k celkovému vítězství 5-3. Na tomto výsledku nic nezměnil ani domácí Jan Bína, který naházel 616 bodů. Jaké počasí nám přichystali následující dny, vám prozradíme za malý okamžik. Já se s vámi pro dnešek loučím. Nezapomeňte se dívat opět v úterý. Na viděnou.